Mým dnešním hostem je Jan Kuželka. Herec, jehož tvář znáte z desítek těch nejslavnějších českých filmů. A já myslím, že nebudu daleko od pravdy, když řeknu, že je možná dokonce rekordmanem v počtu toho, co natočil. Pane Kuželko, dobrý den, děkuji, že jste přišel k nám do studia. Dobrý den, já vás zdravím, Petře. A přišel jsem rád samozřejmě, protože herci bez bulváru nemůžou existovat. Někdy by možná, ale rádi radši existovali, nebo rádi existovali. Ale je to, patří to v celém světě, jako, že zkrátka musí spolupracovat, i když občas se na ně něco vytáhne, co není pravda, ale to neříkám, že se to děje tady, jo, ale třeba v zahraničí. Ale je to zkrátka, je to reklama jak blázen. Já myslím, že vy reklamu nepotřebujete, protože jak jsem zmínil těch titulů, který jste natočil, já jsem si je spočítal, ale víte to vy, kolik jste toho natočil? Takhle, já když jsem byl v konkurenční televizi v jedný, ve Všechno party, tak Karel si to tenkrát zjišťoval, ale to už je 6 let, nebo 7, jo. A ten mi tenkrát řekl nějaký číslo, asi 240. A ještě jsou k tomu od té doby něco přibylo a nějaký televize. A kolik jste jich slovně spočítali? No, je to podobné číslo, je to někde v okolo 250. No. Možná jsem se mohl někde přehlídnout nebo něco takového, takže to nemůžu říct na jednotku přesně. Ale je to skutečně neskutečných 250 položek, které jsou ve vaší filmografii. No. Povězte mi, jak jste se vůbec dostal k filmování? No, já jsem se dostal k filmování zvláštním způsobem, vůbec jako k tomu hraní. No. Já jsem nastoupil v roce 68 nebo 69 na herecké oddělení Československé televize a měl jsem na starosti zábavné pořady a komparzní rejstřík. A teď tam chodili všichni ty pomocní režiséry jako si vybírat, jo, a režiséři tam chodili, známí slavní režiséři tehda televizní. A teď já jsem byl v té přední kanceláři, tam byla paní Dejlová za mnou, paní Tenkrátová, pan Leifert to tam jako řediteloval. A teď, jak tam chodili, tak já jsem se s nima samozřejmě seznámil, jo. A teď začalo to tím, že vždycky někdo přišel a říkal, hele, Honzo, nechceš si tady udělat tohleto, jako není to nic velikýho, ale pak tenkrát byly strašně minimální platy, já jsem tam byl asi za 1800, jo. A teď dejme tomu za ten štěk v té televizi jsem třeba měl 800 nebo 600, jo. To byly obrovský peníze v té době, jo. No, tak takhle jsem pomalinku chodil a chodili tam samozřejmě za paní Dejlovou, která byla vdova po Hrudlovi Dejlovi, herci, kteří se znali dobře s Rudolfem a i jiný, jako z divadla, z národního, z městských. A ona mi domluvila, ona učila na DAMU, učila estetiku a domluvila mi s panem Sklenčkou, o tou Sklenčkou a s Nedbalem, s panem Nedbalem, že k ním můžu chodit na herectví, na herecké hodiny, jo. Tak já jsem k ním, když byl čas a tak jsem tam docházel. No a potom seznámil jsem se s mladým tehda režisérem Tomášem Svobodou, který natočil Blázni vodníci a podvodníci, jako Hodina, Žová cesta, Korálovým mořem, jo. A ten Tomáš, tak jsme se skamarádili, a on říkal, Honzíku, píšu ti roli na tělo. A napsal mi do povídky, do filmové povídky, která vlastně to byla jeho prvotina, tak mi napsal do povídky Pythagorici roli takového středoškoláka, který jedou s panem profesorem, toho hrál Láďa Brabec, na Karlštejn, na školní výlet. A se mnou tam byla Káťa Macháčková, Ivan Vyskočil, s kterým hraju do dneška, a Petr Svojtka, a kolem to byla taková parta těch študáků. A jeli jsme na ten Karlštejn a taková recese to byla, protože ve škole nám řekli, přijďte slušně oblečení a kluci přišli ve smokingu. Jo, a já měl kraťasy, ruksak s jídlem samozřejmě, to bylo moje typické, že jsem pořád tam měl chleby s něčím. A stalo se to, že Káťa Macháčková vlezla do berounky a začala křičet o pomoc, že se topí, přitom tam bylo do pasu. A teď oni tam kluci za ní skočili a říkali, no když už jsme ve vodě, tak poplaveme do Prahy. A celý film, ta povídka, spočívala v tom, že my z Karlštejna jsme plavali až na kampu. Jako tam byly prostřihy.
Ale kam je to končilo tím, jak vylejzeme po těch schodech, jak jsou tam ty kovové dveře a ten zůstane mu klika v ruce, říká, konečně máme kliku. Jo. A paradox je v tom, že já neumím plavat, do dneška teda, jo. A 2/3 filmu byla ve vodě. Takže mě zaplatili instruktora v Podolí, což byl pomocný režisér v té době. A jsme tam přišli, tam byl plavčík, říkal, já koukám do toho bazénu a on povídá, tam vlezte, tam stačíte. Tak já tam vlez, tam byly 3,5 metru, tak jsem tam samozřejmě nestačil, ale říkal jsem, že tam už mi nikdo nedostane. No nic, dobrý to bylo v Berounce, kde jsem stačil, teda nohou na podně, jako. Ale pak už přišly ty hlubší vody, tak tam už jsem, tak chtěli to vyřešit tím, že mě dají do ruksaku a pod košili polystyrenový plát a že zkrátka mě hasiči vyvezou na gumovým člunu a tam vlezu do vody a budu plavat. No tak já jsem tam sice vlez do vody, jenže ruksak se dostal nade mě, jo. Takže jsem se držel na ty poprvé a měl jsem hlavu pod vodou. Jo. Takže mě vytáhli a Láďa Brabec mě tenkrát stál na takových těch zábranách v Srbsku u toho mostu železního a pomohl mi nahoru na most a tím to pro mě voda skončila. Pak jsem už skončil až v Čertovce, jak jsem vylejzal ven z toho. No tak těch takových těch pod Vyšehradem a tak jsem měl, to bylo na dlouhý sklo, tak tam jsem měl za sebe nějakého kaskadéra. Dabla jako. A takhle vlastně to začalo tím prvním dnem, tam si mě všimli další režiséři. Hodně jsem točil s Ivo Tomanem, kamarádili jsme se hodně se Slávkou Budínovou, s tím jsem udělal x filmů. S Tondou Kachlíkem jsem udělal asi 8 nebo 9 filmů, s Vaškem Urlíčkem jsem udělal spoustu filmů, s Vladimírem Šechem jsem udělal spoustu filmů. S Otou Fukou jsem udělal, to byl mladý, takže asi 3 nebo 4 filmy. S Milanem Růžičkou, já jenom nemůžu všechny jmenovat, protože těch byly opravdu. A jaká teda byla ta vaše původní, co jste vystudoval? Já jsem původně studoval trošičku podobně jako pan prezident, jenže já tam byl jenom rok. Jo. Mm-hmm. Já jsem dělal vojenskou školu Vyšší dělostřelecké učiliště v Martině. Aha. A po roce té školy, tam dělal jsem Lapiducha, taky dělal jsem si kurz nosičů raněných a byl tam doktor Výborný, chlap nějaký nadporučík, byl Slovák a říká mi, Honzik můj, co tu budeš robit, tak pozri se, kam oni chodí. A to byl všechno vojenský dílny v prostorách, jsem říkal, tak tudy ne teda. No a tak mě poslal na přezkum do Ružomberka, do nemocnice, jako s tím, že nemůžu dělat s mazadlama, jo, protože technický směr to byly dílny a to. A tak ty řekli, jo, tak dali mi na to nějaký masti a to. A já jsem přišel zase asi za měsíc, znova mě tam poslal, že se to nelepší a tak mi bohužel sdělili, že budu muset opustit tuto školu. Tak to jsem zajásal, samozřejmě vyuchnul, vrátil jsem se sem do Prahy, z Prahy, že jo. A teď jsem se začal schánět po něčem, šel jsem znovu na přezkum za rok, jo. Tak jsem se začal schánět po něčem, co by mi tak jako vyhovovalo. A vzhledem k tomu, že jsem tam měl zápočty z psychologie, tak tenkrát vlastně přišlo v té televize, že tam přijímají na herecké oddělení, protože ta paní, co tam byla, tak šla myslím do penze nebo do čeho. No a pan Leifer, který tam dělal šéf, a říkal, no tak to pojď zkusit, když tak na nějakou termínovanou smlouvu a když tak tady zůstaneš. No, no a pak už se to začalo odvíjet směrem k tomu hraní, protože to mě nabídli potom v městských divadlech pražských alternovat si Volný drlem takovou jednu menší roli v Hůře ve sklenice vody. A to bylo vlastně první divadlo, kterým jsem byl, pak jsem byl v Semaforu, s Ludkem Sobotou jsem jezdil několik let. Mnoho let jsem jezdil s Rinko Čechem, Dívčí válku, Loupežníky na Chlumu. No a teď už jsem 18-19 let v produkci Oldy Lichtenberga na Broadway. Jasně. Takže vy jste vlastně, kromě toho, že jste docházel na ty herecký kurzy k těm zmíněným osobnostem, tak vy jste vlastně herec samouk. Já jsem samouk, ano, samouk, dá se říct. A jako měl jsem štěstí v životě, si myslím, že jsem se potkával se strašně fajn lidma, kteří mě v tom i pomohli. Třeba Jirka Krampol, jako ještě tenkrát mladý, že jo.
a takový rady mi dávali a tohle. A seznámil jsem se s Olegem Reifem, který to je zvláštní člověk, o tom se to málo ví, on už je teda bohužel na pravdě boží, ale ten natočil spousty filmů, televizních dokumentů, takových polohraných dokumentů a měl vždycky štěstí na to, že natočil s někým, který během půl roku potom odešel, jo, ten člověk. Takže díky němu, že vlastně jsem s ním dělával v těchto těch hraných dokumentech, tak jsem se seznámil s korbelářem, s kterým jsem byl týden na exteriérech, takže večer jsme se chodili procházet po Jičíně a on mi vyprávěl, jaký to bylo za první republiky, když byl v Karlínském divadle. Jo. Potkal jsem tam paní Sulanovou, to byla hvězda prvorepubliková. Matla zpívá Evropě. Ano. Potkal jsem tam Františka Krištofa Veselýho. S Frandou Filipovským jsem se znal velice dobře. To, s tím jsem moc točil, jak pohádky, tak filmy, hlavně u toho Vaška Vodlíčka. S panem Kopeckým, s Růžkem, Martinem Růžkem. Že jo. A hlavně s tou Slávkou Budinou, kterou teda my jsme neměli daleko od sebe chalupy. Takže oni jezdili k nám a já jsem k tím jezdil na Mlejn. Nádherná doba to byla. Tohleto číslo, které jsme zmínili na začátku, těch 250 rolí, čemu to přičítáte? Myslíte, že si vás vybírali? Vy máte takovou typickou fyziognomii, dobrák, bodrej chlapík. Je to díky tomu? Já si myslím, že jo. Takový libíčkovský typ se totiž, že jo? Tohle to mi totiž řekl Jirka Krampol někdy v roce 70. Jsem točil seriál s ním, Glossy, polský seriál, který se bude hrávat těsně po válce ve Varšavě. A točili jsme to ve Starý Mostě. A ten Jirka říkal, člověče, ty bys mohl být jako pokračovat do Honzy Líbíčka. No, mimo jiný s tím jsem byl velký kamarád s Honzou. Jo. S tím jsme chodívali na noční projekce do kina Květem. Hezky jsme si dávali předtím. To je mi hrozně líto, to byl fantastický člověk. A on se měl panickou hrůzu doktorů. Já vím, ano. On taky zemřel na natáčení, ano, jak utopit doktora Mráčka, protože se tak bál těch lékařů, že jim se dokonce utekl ze sanitky ještě. On se nenechal více chovat a praskl mu močový měchýř. Mluvil jste s ním někdy tady o tom jeho strachu z těch lékařů? Čím to bylo způsobené? Takhle, že já jsem s ním mluvil, protože schodili jsme na pivo. Jo. A samozřejmě, když se chodí na pivo, tak se musí chodit na záchod. A on pořád nechodil, tak jsem říkal, hele Honzo, a ty jako to? On říkal, ne, hele, já to vydržím a jako já to. A říkám, hele člověče, jestli máš nějaký problémy, ty bys si měl s tím někam skočit. A on povídá, hele, jako jak se dostaneš do ruky doktorům, tak už odtam teď neodejdeš. Jo, já radši se vylečím sám, jsou na to čaje a takovýhle. Takhle to dopadlo, no. Toho je škoda, toho je veliká škoda. To jsem měl hodně rád. A Radka Brzo Bohatý, to jsem měl rád, taky byl výborný chlap. S tím Radkem jste se setkali na čem? Ježiš, na filmech. Na X filmech a dokonce se s ním dělal velikou roli v pohádce. Motýl, taková byla to 20-minutová pohádka, on hrál malíře. A já jsem hrál tatínka holčičky, která přijde do toho ateliéru, Šťastný motýl se to jmenovalo. No, to byla taková asi půlhodinová pohádečka a ve dvou lidech a s tou malou holčičkou. Jo. Tam jsem se s ním poprvé potkal a pak jsem s ním točil o moravské zemi, no to je x věcí. On mi říkal Holubice, nevím proč. On říkal Holubice, pojď, dáme si tady ve Veselý na Moravě. Tam, no. A letěl jsem s ním jednou z Uherského Hrdiště. Aerotaxi. A letěli jsme s úplně na šrot s pilotem, který ještě, my jsme čekali, tam stálo to, ale žádný pilot u toho nebyl. A teď za takový ty budovy, co tam je v tom Hradišti, tak vyšel chlap s dvouma lahvema takhle, Slivovice, už pěkně nakouřený. A říká, čekáte na mě, my jsme říkali, na vás asi ne. Jo, pojď, letíme na Prahu. Jestli tam vlezeme k němu. No, říkal, že původně lítal na 62 na těch obrovských letadlech.
ale že kvůli alkoholu ho sesadili, jo. Takže on si to takhle vynáradil. No ale letěli jsme přes Brno, on říkal, to bylo v letě, říkal, půjdeme se podívat na přehradu. A k tomu, přes přehradu a zase, no. A dopadlo to všechno dobře. Ty jsi zmínil toho Václava Vorlíčka, což byl mě člověk taky velice blízký. No, jeho filmy byly obsazený opravdu těma největšíma jménama své doby. Napadají mě jako první samozřejmě Sovák Menšík. Ano, Sovák. Jak se k vám chovali tady ty bardi? Jaký byli? Fantasticky, s Láďou Menšíkem. S tím jsem tužil moc. A dokonce jsem byl tak na tom, že jsem mu v té době, on měl astma těžký, a scháněl kalcium Sandosten, který bylo pouze z Jugoslávie. Jo. A dostávali to lékárny, ale bylo to jenom jako podpůldovka taková. A my jsme měli známou moje žena magistru, tak ta mi pro něj nechávala třeba dvě balení, tak vždycky jsme měli spěchat ve filmovém klubu a jsem mu to tam přenes. A s Láďou byl jsem tak na tom, že když si on už potom sám píchal, tak já jsem mu kolikrát držel tu gumu, jako jo. Jsem s ním dělal náš dědek Josef třeba, že jo, tam už na tom taky nebyl dvakrát dobře, tam právě měl ty záchvaty. Ale to byl boží člověk, to je, já jsem snad v životě nepotkal člověka, kterýmu by člověk zavolal v noci, třeba v jednu, že něco potřebuje a ty by se sebral a hned měl pomoct. A se Slovákem. To taky velice, velice hezky se ke mně chovali všichni. O Sovákovi se říká, že to byl trošku cholerik, třeba to, co hrál v Chalupáři, takže byl i ve skutečnosti. Byl takový? To já jsem s ním měl i radší zážitky, které nejsou moc publikovatelné, ale jako byl svérázej, byl takový svéráz. Nehledě k tomu, že on jezdíval na prázdniny, tam jak já mám chalupu, tak tam do jedné jako rodiny, on tam tak měl jeho svoji první ženu, Uroš mi dala pod Třemšínem, že jo. A takže tam jsem mu potkával, a to jsem ho ještě vlastně neznal, jako herce jsem ho znal, ale ne osobně. Ale jinak jsem s ním hodně dělal. Z těch 250 titulů zapsal se, já si dokážu představit, že to musí být změť vzpomínek, situací, událostí, každý natáčení bylo trošku jiný, ale je tam něco, co se vám opravdu vpilo do paměti, že si vybavíte okamžitě nějaký z těch titulů, nějaký z těch filmů? Náš dědek Josef, 4-roční období na Jižní Moravě s panem Záhorským, s paní Šejbalovou ještě, jo, právě s Láďou Menšíkem a s touhletou partou, 4-roční období na Jižní Moravě. To byl pro mě neuvěřitelný zážitek. Se Sváťou Skopalem jsme hráli takovou dvojku. On hrál vnuka, já hrál jeho kamaráda, že jo. To bylo nádherné natáčení. A potom se mi ještě vyjeví jedna věc. V roce 77 jsem natáčel s Ivo Tomanem v Mongolsku. Film ve znamení Tyrkisové hory. Dva měsíce v Mongolsku. 1400 km v sedle jsem tam najezdil za dva měsíce. Předtím jsem najezdil jako něho. Pak jsem chodil ještě kvůli jiným filmem zahraničním na jízdárnu a to. Ale tady v tom my jsme byli v místech podůří Altaje, u jezera Saganur se to jmenovalo, a tam neznali Evropany. Tam mimo ruských geologů, tam nikdy neviděli Evropana. A tak se to jurtoviště za náma chodilo dívat. My jsme se koupali v řece tam, že jo, měli. S Honzou Přeučilem a Karel Lušička a tyhle ty. A oni se nám smáli ty děti, že máme velký nosy, jo. Jo, protože ty Mongolové měli takový ty krohlíky. A druhý den, když viděli, že my to máme ručníky a nějaký mejdlo, tak přišli ty děti, to předtím neznali. Měli nějaký mazlavý mejdlo a měli se v té řece taky, jako jo, s těma hadrama se utírali. To byl velký zážitek. Tam, jako, tam se nedalo dopravovat už potom jinak než na koni, anebo měli jsme dvě anduly, ty dvou plošníky, ty letadla, tak s nimi jsme se tam posunovali. Mimo vás mám s těma legendárníma tvářema, které se objevovaly ve vedlejších nebo menších rolích v různých filmech, jsou třeba Jiří Lír, nebo Oldřich Velen. A myslím, že to byl právě Vašek Vorlíček, kdo mi říkal, že třeba pan Velen tyhle ty menší role měl mnohem raději a vyhledával je, protože se tím dalo vydělat mnohem víc peněz. Je to tak? To je pravda. To bylo několik důvodů. Jo.
Jako, já vím, že mi říkají herec malých rolí, ale já jsem udělal i veliký role. Jo. Já jsem s Nikitou Michalkovem udělal jednu z hlavních rolí v Revizorovi. Že jo. A to už měl Oscara v té době. Jo. Ale, nebo s tím Ivo Tomanem, Smrt na černo, velkou roli. Jo. Já teď přemýšlím, v Harabele jsem dělal širokýho, že jo, třeba s Vaškem Orlíčkem. Ale já to mám docela rád, protože já tvrdím jednu věc, že bez těch malých rolí ten film by nebyl. A daleko složitější, když máte na to, dostanete nějaký texty a máte tam něco předvést během, já nevím, minuty, jo. Ten, co hraje velkou roli, tak si na to může sednout. Může si to promyslet hezky všechno, jak to bude dělat a tohle. Ale když tam máte tohleto a vletí to tam, tak vlastně, když to zkazíte, tak to tam zůstane. No to je jedna věc, ale taky je pravda to s těma penězma, že třeba se stalo, že jsem točil tři filmy současně. Jako, což jako je nepředstavitelný. Protože jsem mě převáželi normálně, dělal jsem s Karlem Kachyňou Fany. Pak jsem dělal v té době Revizora právě na Barandově. A ještě s Podskalským jsem točil v Kotvě tadyhle. Už jsme se několikrát zmiňovali o tom kvantu těch filmů. Ptal jsem se na ty nejvýraznější, které vám utkvily v paměti. A teďka se zeptám jinak. Vidíte třeba v televizi něco, v čem se najednou vidíte a vyvolíte oči, protože si nepamatujete, že ano, jste to točil? To se mi stalo zrovna, je to asi měsíc, jak běžela, nebo kdy byla ta ještě ta trojka taková. Ta, ČT3. No, ČT3, jak bývalo. Tak tam byl nějaký, jmenovalo se to Pirátský bál nebo co, a s Mirkem Sobotou, s režisérem. A já náhodou jsem to měl puštěný, byl jsem doma, a teď koukám, tam jsou Piráti a takový stěžení tři Piráti, Jirka Lír právě. Já a ten Štekl, Vašek Štekl. Jo. A teď já říkám, že já jsem tohle nedělal. Jo. A teď na to koukám. A pak se mi to teda docvaklo. A bylo to dost veliký, bylo tam to hodně v tom. Jo. A Václav Štekl, myslím, že to je shodou okolností váš kolega, Štekl. Což ano. Takhle dáci špenát, tam ano, jste hrál ano. Kuchtíka, ano. Máme přece výborný špenát. Ano, Vašek Štekl, to byl taky výborný chlap. Mimochodem, tohle máme tady fotku z Amadea. Ne, tohle není Amadeus. To není Amadeus? Ne, aha. Tohle je Plunkett a McLean. Aha, vidíte, jo. Tak mě ta doba možná asociovala. No, ale v Amadeu já jsem hrál kuchaře Salieriho. Který mu nese, vlastně my ho najdeme s tím Vincentem Šivalem, když se podříz, jo. My mu neseme, já tam, to uvědomuji si to jen na začátku, jak tam sedím na schodech s tím pohárem, praskaty, nějaký z Itálie to ten grad dovezli. A teď on jde ten Vincent a jdeme jako k mistrovi a ťukáme a on mu říká, mistře, máme tady vaši jako lahutku a já mu to tam volizu a říkám, moc výborný to je, jako, jo. No a pak vyrazíme, když ho slyšíme chroptě, tak vyrazíme dveře a takhle to je. Tam. Jak si vás našli ty zahraniční produkce? Protože vy jste hodně hrál i v těch velkých. Já jsem hrál v Indianu Jonesovi, jsem hrál v seriálu. Jo. Hrál jsem na Západní frontě klid v americký verzi. Tehda v Mostě jsme to točili. A Indiana Jones byl výborný. To točil indický režisér pro americkou společnost. A točili jsme to. To se točilo v 90. letech v Praze, ten seriál Mladý Indiana Jones. Ano, Mladý Indiana Jones, Indian Jones. A tak jsme to točili ve Frenštátě pod Radoštěm, v tom skanzenu. Taková jako ruská vesnička. A já tam měl hospodu, to mám říct, takový paradox. Jo. Jako v té krčmu jsem tam měl. A skovával jsem, jmenoval se Tolstoj, ale byl to nějaký proticarský organizátor nějakých akcí. Jo. A hledal ho carská policie, ho schovával v té krčmě. A měl jsem tam jako personál, měl jsem tam nějaký takový ty, co pomáhají v té krčmě. A teď oni neznali žádný ruský slova. Jo. A tak přišli, jestli bych mohl něco vymyslet jako do toho, aby bylo vidět, že to je v Rusku. Jo. Tak já jsem si vymyslel, z Mrazíka, všechno z Mrazíka jsem tam dal. A jsem Marfušu a jako Ivánku a takový. Já vím, že potom, jestli to někdo viděl a slyšel to tam, říkal, čo je z Mrazíka tohle. No, hodně jsem dělal, já jsem dělal třeba
potom už teď v té druhé polovině těch 90. let jsem dělal s Bruno Kramerem, jsem dělal Migreta, taky dost hezkou roli pěknou. Ano, no, říkám, dělal jsem toho poměrně hodně s těma zahraničníma. Pojďme ještě zazpomínat na toho Amadea, vy jste před natáčením zmínil, že teď bude výročí. Ano, teď bude příští týden, ne, po příští týden. Řekněme začátkem dubna, protože nevíme, kdy tenhle pořad budeme vysílat. Jo, tak začátkem dubna bude výročí 40 let Amadea a budeme to mít tady setkání, kdo jsme se na tom, kdo ještě žije teda, jo. Mm-hmm. Ono už taky těch lidí tolik není, jo. A budeme to mít v Doxu a mají přiletět snad i z Ameriky se podívat na něco, co se na tom podíleli. Nevím, kdo vůbec. Jako, no. Tak vzpomínáte na to natáčení? Já jsem zaslechl nějakou historku, že jste ani nepoznal původně Miloše Formana. Jak to bylo? To je no to. já říkám mi na takových těch beserách, ale to tak nevadí. Mě nemůžete ošidit. No, to ne. Měl jsem Fiatka malýho, bydlel jsem na Spořilově a moje maminka, měli jsme pevnou linku, na mě volala, prosím tebe, volá ti nějaký pan Schmidt z Barandova, že s tebou chce mluvit. Já jsem říkal, no tak ať zavolá za chvíli, já tam doběhnu z toho parkoviště. No volal Honza Schmidt, to byl spolužák Miloše a dělal mu pomoc nějaká za naší stranu na Amadeovi. A říkáme, Honzo, prosím tebe, co děláš teď? Já říkám, no co dělám, co mám auto, jsem tam něco dělal, já nevím, už svíčky nebo... A on říká, hele, je tady forma, budete jí točit Amadea, chce se na tebe podívat, my ti pošlem auto, přijede, máš čas přijet. A říkám, jo, tak poslali by přijel barandovský auto, odvezli mi na Barandov, šli jsme do starých hal, tam do kanceláře, do produkce, tam už všude celý chod běž, Amadeus, jo. A poté on tam vlezl do té produkce a říká, hele, on tady není, oni asi dělají dokupáž v ateliéru, přebírají dekoraci. Počkej tady, já tam pro něj pro Miloše skočím. Mm-hmm. Tak já tam zůstal stát v té produkci a za chvilku se otevřely dveře a vešel takový chlapík, takový popadlý džíny trošku, proužkovou košili přes ně. A říká, nazdár, já říkám, nazdár. A říká, co tady děláš? Já říkám, prosím tě. Forma tady nějakýho Amadea, tak se na mě chce podívat. A říkám, ty na to děláš taky? A on říká, ano, já na to dělám taky, já jsem Miloš Forman. Já jsem si ho splet z rekvizitářem sršněm, jo. Podle vizáže jsem myslel, že to je on. A teď co začal blekot, říká, papane, že tady já jsem nepoznal vás takovou. No, to nevadí, já chtěl bys to dělat. Já jsem říkal, no to s váma všechno, jako. Tak dobrý, tak oni tě zavolají. No, takhle jsem přišel k tomu kamarádu. Oscarovýmu filmu dalšímu. No, a to já jsem ještě přidělal jeden z Oscarovy, já teď přemýšlím, co to bylo. No, to si spomenu. Natočil jste toho hodně, chápu, že někdy může být docela složitý se v tom vyznat. Ještě bych se možná zeptal na jednu věc, která souvisí s těma hercema, s tou plejádou herců, se kterými jste se potkal. Mluvíme o všech v superlativech, ale je třeba někdo, s kým jste si nesedl? Já teda zcela popravdě se snažím vycházet s každým velice dobře. A jakože bych vyloženě potkal někoho, kdo by šel proti mně. Já si to teď neuvědomuji, ale asi byl taky někdo takovej určitě, jo. Protože jako co si budeme povídat, závis je lidská věc, jako jo. A každý měl představit, že když hodně točím, tak jakože vydělávám hrozný peníze, jo. Což to zdaleka nebyla pravda. To je do dneška to, co si budeme povídat, jako stačí, když řeknete, že tamhle ten měl tenhle honorář a už se ozvou a za co a tak, no, to je jedno. Ale já přemýšlím, jestli jsem měl někoho, koho jsem kdo vyloženě mě. Ale není nutný to lámat přes koleno, to mě jenom tak napadlo, no, tak já vím, že jste pozitivní člověk, ale třeba byl někdo, kdo... Já se snažím být opravdu ke každému, ale že by někdo mě úplně úmyslně chtěl poškodit. Jednou se mi stalo teda, a bohužel to byl můj kamarád, ale to nerad by ho jmenoval, už tady není. Jako, že měl jsem totiž v Defě velkou roli námořníci z Kotoru. Jo. To bylo o vzpouře Boce Kotorský. A měl jsem hrát toho kuchaře z té lodi, oni ho potom popravili nakonec, tu figuru. Volali mi z Defy a volali mi, jako, jestli bych měl čas, v létě se to točilo,
od poloviny července do konce srpna. A já jsem říkal, jo, já se na to musím podívat, ale oni říkali, a můžete nám teda to dát vědět? Já jsem říkal, jistě. A jeden můj kolega v té době, který bohužel už je po smrti, tak kterýmu jsem hrozně pomohl v životě, mimo jinýho, tak tam hodně točil v Defě. Mm-hmm. A měl tam zrovna asi za dva dny jet na nějakou pohádku a já mu říkám, prosím tě, můžeš se zastavit na tom zvacím oddělení jejich a říct, že ty termíny jsou v pořádku. Jako jo. A on říkal, no to víš, jo, ježišmarja, to já tam znám. No nic, uplynul týden, 14 dní, nic se nedělo a já jsem s Láďou Richmanem jel do NDR na Summer Film Tag, je takový festival, letní filmový festival jako z přátelených zemí. Jo. A byl jsem v delegaci s hercema z německýma, z Berlínze Ensemble a s ukrajinským režisérem, který natočil Bílýho Bašlika, jo, takový film o kozácích. A teď nás naložili do takovou roburu a teď jsme jezdili po těch štacích. Jo. A každý den po tom promítání v těch letních kinech byl takzvaný filmbal. Vždycky nějaký podnik, který nad tím držel patronát, tak tam udělali takové jako posezení a no, hlavně to se pilo. A já jsem se tam hrozně zkamarádil s hercem, s německým Dieter Wien, z Berliner Ensemble. A tak jsme byli nějak u těch Potsdamských jezer v letě, horko, tak jsme se tam byli koupat a mě to tak napadlo, říkám, prosím tebe, neznáš ty nějakého režisera Bornemana? To byl ten německý režisér, co točil ten Kotor. On říkal, jo, to je můj kamarád, já s tím hodně dělám. A teď jsem mu řekl tenhle ten příběh, že se ani nevozvali a že kdyby aspoň řekli, víš co, nebudeš to dělat, ale nikdo se nevozval. A on říká, hele, já jedu do Berlína na představení. Tak až přijedu zítra, tak já to zjistím. Přijel druhý den a to jsme byli někde Sasnic nebo tam někde. A on říká, pojď, Hance, dáme si panáka. Tak jsme šli na bar a on říká, hele, tak jsem mluvil s tím Bornemanem. A já říkám, no a co, řekl mu, jako, že to není zrovna košer, aby ani nezavolali, že to teda dělat nebudeš. On říká, hele, on je to trošku jinak, máš dobrýho kamaráda. Mm-hmm. A on tam přijel tenhle ten člověk, ten můj kamarád, Rádovi, a řekl, že já nemám čas v té době, ale že on tam hodně točí a že kdyby jako, že on by mohl v té době, že má volno. Mm-hmm. Jemu se na to ani nehodil, takže ono stejně neobsadil, mm-hmm. ale mě přišel o tohleto. Mm-hmm. V životě by ho nenapadlo, aby mě nezavolali, že to třeba nedělám. Jako, mm-hmm. jo. On takže takhle to dopadlo. No. Tak to je jeden takový můj, tak do dneška mi to už je to léta, strašně moc léta, ten už je taky léta po smrti, ale to mě zamrzí jako, to. Zamrzí to. No. Ještě bych se zastavil aspoň krátce u divadla, protože filmový a televizní herectví je trošku přeci jenom jiný než to divadelní. Jiný. Jaký to je pro neškoleného herce se stoupnout na jeviště vedle zvučných jmen? Já vám řeknu jednu věc, jako já po 600 představeních s Ringo Čechem, jo, na třech titulích, takže v podstatě my už jsme to brali, třeba u toho Ringa to už byla jak továrna, jo, to, tam jsme hrali troják, někdy čtyřák za den, jako jo, a bylo to pořád nabouchaný. Ale je to samozřejmě jiný, ale já jsem předtím ještě, než jsem vlastně přišel tady k Oldově, díky teda Lichtenbergu, tak samozřejmě ještě jsem byl v jiných divadlech. V tom Semaforu jsme zkoušeli nádhernou věc. Říkejte mi Bobu Hurikán. S Palečkem, s Janíkem, jo, s paní Svobodovou. No a to ještě bylo před 89. A měli jsme přehrávku a všichni říkali, ty technikáři ze Semaforu, ale to bude trhák, tam jsou ty staré trampské písničky. Bylo to o autorovi brakové literatury. Bylo to, jak se psali do kapsy. Jo. A byla přehrávka a najednou tenkrát Tonda Hart dělal ředitele Karlína a Semaforu a přišel a říkal, hele, tady byla Jiřina Švorcová jako šéfová tenkrát Svazu dramatických umělců a říkal, že se jí to hrozně líbí. Jako jo.
Ale já si myslím, že to, hele, tady ještě jedna, to víš, o jednu skupinu víc semaforu. Nechcete to dělat pod Pragokoncertem, že byste jezdili, my jsme říkali, ale my nikde jít nebudeme, tady to zkoušíme 2,5 měsíce. On říká, ale tady to nepůjde, asi tady to nepůjde, tady i ty skupiny druhý jsou proti tomu. Pak jsme se posléze po nějakých letech dozvěděli, že tam byl jeden z těch velice populární, který si stěžoval na městském výboru. Jako, že tam vzniká tato podivná o Americe a o country, těch písničkách. A v podstatě ty nám to zakousli. No. Takže k tomu to nešlo, ani k premiéře nedošlo. No. Ale teď, tak se na foru byly dvě skupiny, jedna okolo Jiřího Suchýho a druhá okolo Josefa Dvořáka. Ještě tam byla jedna. Ještě tam byla jedna. Ano. A ještě by vznikla další. Jo? Ještě by vznikla další. No. Ale co se týká teď divadla, co dělám, jako, tak teď zrovna jsme dohráli Tři mušketýry, tam, kde hrou Plančeta. V životě jsem nespíval, jako, jo, tady zpívám si písničky, sice je v sebeobraně, ale já říkal Liborovi Vasilíkovi, hele, vidíš, už si to hezky sedlo, už hezky zpívám, říkal, ani mi to neříkej. Ale hrajeme hodně a lidi na to chodí a máme neuvěřitelné aplauzy. Teď mimo jiný v produkci Sagvana Tofio hrajeme v Brně v květnu. Dvakrát hrajeme tam, jeden víkend Angeliku a jeden víkend Tři mušketýry. A teď jsme tady dohráli Kleopatru a Tři mušketýry a na podzim ještě se to znova ty víkendy, vždycky hrajeme víkendy, jo, pátek, sobota, neděle, sobotu dvakrát. Ale co třeba s Angelikou, my jsme tady 2,5 sezony hráli 4, 5 představení týdně. Jo. Vy nespomalujete, koukám, nebudu říkat, kolik je vám let, ale... Je mi hodně, 76 pryč. To je taková nediplomatická otázka, ale přemýšlím, jak ji formulovat, ale tělo to neustále zvládá? Já vím, že vy jste byl i v nemocnici, no, byl, že jste si zažil Číně, svůj... Já jsem přiletěl z Číny, taky s divadlem jsem tam byl, s Pavlem Markem jsem projel celý svět, teda hodně ve světě, jo. Jako Španělsko, Portugalsko, Řecko, Azorské ostrovy, Skotsko, Anglie. No, v podstatě celý ten svět. A letěl jsem s ním ještě do Číny, byl jsem v Hongkongu, k nádherný, byli jsme tam akorát asi 5 dní. A já jsem přiletěl na letiště, na mě čekalo auto, odvezli mě domů ještě. A teď žena doma říká, hele, jsi nějaký divnej takovej. Jo. A jsem říkal, jak divnej, no takový nějaký divnej, jako. A teď jsem měl pořád žízeň a tak mám výborný kamarády u milosrdných sester Karla Boromejského nemocnici, několik primářů, kamarádů, paní doktorku, která mi vlastně z toho dostala ze všeho. Tak volali Vojtovi, tomu mým kamarádu, a on říkal, hele, hned teď přijede k té Šárce, tak mě tam Verunka odvezla, tak jsme tam přišli a ona říkala, hele, ty jsi teď byl v té Číně, že jo? Já jsem říkal, no víš co, tak počkej, já zavolám na Bulovku. Tak volala hned na Bulovku, hned mě převezli na tu Bulovku, tam okamžitě teda náběry, všechno. No a hned ještě v noci mi řekli, že jsem si nic z Číny nepřivez, jako žádný takový, jo. A tak mi tam nechali ležet a dávali mi kapačky a zjišťovali, co to je. A zjistili, že se mi díky klimatizacím na letišti, kde jsem byl třeba, já nevím, 9 hodin v Dubaji na letišti, v Emirátech a v tom, v Hongkongu a to. A tam ty klimatizace jedou na plný pecky a chodí tam, projde miliony lidí. Jo. A že tam samozřejmě oni to nestačí čistit, a že mi tam byl nějaký spouštěč a uvolnil se mi zánět mezi obratlema, mezi asi 4., 5. obratlem, který nebyl vidět. Ale už tam mohl být třeba 20-30 let ten zánět, ale uvolnil se těma klimatizacema. No a teď pořád zjišťovali, co na to teda, to já jsem prožil všechny ty magnetické rezonance a nukleární medicínu a všechno to na mě zkoušeli. A pořád na to nemohli přijít. A měl jsem takovou mladou holčinu, ošetřující lékařku na Bulovce. A ona jezdila Lékaři bez hranic. Jo.
jezdila do Afriky a do toho a říkala, už jsme si tykali, říkala, Honzo, já tam mám kamaráda, on je primářem v Hradci Královým a je to specialista na tohle. Já mu pošlu to CDčko z té magnetické rezonance, jestli by k tomu něco mohl říct. No a volal, hned druhý den nějaký volal a ona přišla a říkala, prosím nebe, říkal, že by to mohl být zánět a řekl i udal mezi kterýma obratlema a poradil mi, co na to nasadit. A ona mi přinesla, že teď o tom mluvím, jo, takový oranžový prášek velký a říkala, to teď zapij a až začneš jaksi mít moč oranžovou, jo, tak hned mi zavolej. No já během hodiny zonka, jo, mě šla limonáda. Tak jsem jí hned volal a ona říká bingo. No a pak mi začaly míchat ty kapačky z tohohle toho, co mi dali. No a byl jsem 2,5 měsíce jsem tam byl na Bulovce. Ale nic říká akorát ty kapačky, jo. A teď jsem nikam nemohl, to byla izolace, jo, tak jsem chodil jenom po chodbě a potom. No samozřejmě, že neduhy se ozývají, ale jako ne takovýho rázu, že bych si třeba nepamatoval. Já naopak to mě překvapuje, že dokonce si fakt pamatuju jako všechno. No nekoukám na to, že si pamatujete opravdu všechno od začátku přes no, všechna ta setkání, ale kolegy. Ale i ty role, třeba to je 3, 4, 5 rolí najednou a hlavně mi jde o to, abych neskákal z jedné role do druhého. Ale no zatím to všechno funguje, to trošku bolej nohy, ale to je. To ještě, když to vidím, mladší jsou tam a ty byly ještě víc než mě, takže jako zaplať bámu, kdyby to takhle vydrželo ještě nějaký čas. No. No tak budeme vám přát taky, doufáme, že do toho počtu filmů, který jsme tady dneska probrali, ještě nějaký další přibudou. No, ještě, aby, jo, promiň, do toho skáču, ale je fakt, že teda v téhle době už jaksi o nás, jaksi s dřívějším datumem narození už jako se tolik neozývají. Občas se mi někdo ozve z nějakých těch seriálů jeden den v něčem a jeden den dámhle v něčem. Teď snad se z Francouzi, když by to dopadlo, tak tam bych něco měl dělat docela pěknýho. Ale jinak, co se týká českých, ta generace těch režisérů, který jsem měl, tak ty už tady nejsou většinou. Jako. Zdeněk troška odmítá točit, s kterým jsem teď udělal v posledních letech asi 5 nebo 6 filmů. Viděl jsem tady všechny, třeba Bovřesky, pohádky právě a to. Takže ten odmítá už točet, protože ho namíchli v jedné televize. Ale to já se mu ani nedivím. No. No tak nějakou knížku memoáru třeba? No to lámu, Standu Motla, aby jsme něco napsali, ona to nemá pořád čas, protože já mám šíleně fotek, jako já mám maraky fotoarchiv obrovský z těchhletěch i zřívějších dob. Jako třeba jsem hrál zástupce velitele gestapa v Praze, v anglickém filmu. 7 mužů za úsvětu, jo, Heidrichiáda. A tam jsem v slavnostní uniformě, jo. No. Taky jsem někde viděl fotku. Pane Kuželko, já vám moc děkuji, že jste přišel k nám do studia. Děkuji moc za příjemné povídání. A jak říkám, tak ještě nějaký filmy snad přibudou. No snad jo, já doufám. No, tak dokud si pro nás nepřijde, tak snad jo. Já taky děkuji a zdravím všechny čtenáře Blesku a diváky Blesk televize.